Výklad a kázání Bible je dvouletý program, který je klíčový z hlediska našeho cíle. Naše touha je připravit věrné k dílu služby na každé úrovni v církvi. Ale to, co vždy mělo na církev a na boží lid ten největší vliv, je kázání a vyučování písma. Zamyslete se nad dobou Nehemiášem, kdy Ezdráš a další kázali z písma Izraeli. Izrael následně prožil obrovskou duchovní obnovu a probuzení. Přemýšlejte o Pavlovi, který píše svému učedníkovi Timoteovi a říká mu: zapřísahám tě, kaž slovo. Přemýšlejte o předreformačním období v Čechách, o Milíčovi, Husovi a dalších kazatelích, kteří otevřeli písmo obyčejnému lidu v kázání v jejich rodném jazyce. Celá reformace se nesla z velké části v duchu kázání Luthera, Zwingliho, Calvína a dalších. Tito a mnozí další považovali kázání za naprosto klíčové pro zdraví a život církve. Nosným předmětem celého programu bude homiletika, která bude zabírat největší část studia. Samozřejmě většinovou náplní tohoto předmětu bude nauka o tom, jak připravit a správně prezentovat výkladové kázání. Nicméně, součástí tohoto předmětu bude také teologie kázání, historie kázání a metodologie, tudíž témata, která doplňují a obohacují pochopení a praxi homiletiky. Kázání není pouze o předkládání faktů a teologie z Bible. Je to proklamace pravdy písma, která mění lidské životy ke slávě Boží. Proto v rámci tohoto předmětu studenti dostanou pravidelné příležitosti kázat, ať v rámci studentské bohoslužby anebo mládeže. A v zápětí jim bude poskytována zpětná vazba za účelem dalšího osobního rozvoje. Přestože kázání je klíčové pro pastorační službu, tvoří pouze součást celkového programu. Jistě zde nechceme zapomínat na pastoraci a učednictví v rámci malých skupin a osobních setkání. I k tomu bychom naše studenty rádi vybavili. Cílem je, aby se budoucí duchovní vedoucí stali komplexně vybaveni ke svému božímu povolání. A to jak v kázání, tak i v osobním učedníkování ostatních, kteří potom budou lépe připraveni k dílu služby. Jako největší klad tohoto programu vnímám to, že je veden kazateli z praxe, lidmi, kteří mají zkušenosti s pastorací, kázáním a pravidelnou službou lidem. Já sám si pamatuju, že právě to v mém životě nejvíce ovlivnilo. Můj vlastní starší, zkušení pastoři, kteří mě prakticky vedli v tom, jak kázat a vyučovat. Dodnes z toho čerpám. Celé studium trvá 2 roky a je typem dálkového studia s pravidelnými vyučovacími víkendy jednou měsíčně. Značnou část studia ale tvoří samostudium, které obsahuje vypracovávání domácích úkolů, četbu příslušné literatury a další. To vše probíhá online formou. Tento program je určen pro muže, kteří absolvovali dvouletý program Základy křesťanské víry 1 a 2, nebo absolvovali jiná studia na jiném semináři nebo stáži, kde si osvojili základy systematické teologie, hermeneutiky a přehledu Bible. Ale především je určen pro ty, kteří se v nějaké formě touží zapojit do služby vyučováním ve svém sboru jako vedoucí mládeží, vedoucí skupinek, nebo vnímají povolání stát se starším a kazatelem sboru.